Na bílém koni letos svatý Martin nepřijede. Celý týden se budou teploty pohybovat kolem 15 stupňů a spíše než sněhu se dočkáme občasného deště. Mírně ochladit by se mělo ve čtvrtek. Následující týden bude nadprůměrně teplý a sněžit by podle meteorologů nemělo ani na horách. Nárok na oběd zdarma ve škole nebo na základní škole zdarma by mohlo mít v aktuálním školním roce podle dostupných statistik více než 1000 dětí na Vysočině. V minulých letech dotace Ministerstva práce a sociálních věcí, které mezi partnerské školy rozděluje kraj Vysočina, pomohly zhruba 45% dětí s nárokem na potravinovou pomoc. Zájem o obědy zdarma stoupá. Před 3 lety se k partnerství tedy do projektu zapojilo 40 regionálních škol. Dnes jich kraj Vysočina eviduje už 63. Telčská pobočka Muzea Vysočiny byla slavnostně otevřena v nových prostorách. Pobočka kvůli začínající velké rekonstrukci musela opustit prostory v zámku. Nově byla otevřena expozice ve druhém patře protější budovy někdejší jezuitské koleje, dnešního univerzitního centra Masarykovy univerzity. Na chodbě je zde vystaven zlomek někdejší expozice muzea. Výhledově by se mohlo Telčské muzeum opět stěhovat. Hovoří se o budově uvolněného domova pro seniory na Starém městě. Ta se ale nachází mimo návštěvnické centrum Telče. 40. díl otazníků se bude věnovat napoleonským válkám a především jejich dobovým rekonstrukcím. Do studia přijde Jiří Cihlář, který se zajímá o historii napoleonských válek a účastní se také řady dobových rekonstrukcí. A Napoleon, aby zabezpečil svůj týl právě proti té armádě, která se koncentrovala ve středních Čechách, tak nechal obsadit Jihlavu, kdy v polovině listopadu byla Jihlava obsazena bavorskými a francouzskými vojsky. A ti Francouzi a Bavoři následně obsadili i okolí, to znamená Humpolec, Pelhřimov, Havlíčkův Brod, a pronikali třeba až do Tábora. Další zprávy a zajímavé informace najdete na zpravodajském portálu www.i-vysočina.cz.